Ahoj, vítejte u tohoto videa. V tomto videu vám ukážu, jak si udělat takhle naušnice, aby vám netrčely jakože takhle ty. Koukejte, jestli mi nevěříte, jsou to doopravdické naušnice. Jo. Takže, co budete potřebovat? Nějaký naušnice, jo, takhle tady, jak vidíte. Koupila jsem je v Karlových Varu za 170 korun a jedné mám na uši a pak mám ještě jedny, ale ty už jsem koupila u Vietnamců. Jakože mám žádné naušnice od Vietnamců, ale jenom ty pecíček. Jo. Tak a co na to budete potřebovat? Budete na to potřebovat nějakého pečopáka, který má vlastně takhle ty uši, ty tlustý. Jo, tady ten už má dírky, ale já jí to píchnu trošku níž. Takže se koukejte. Já to propíchnu obyčejnou naušnicí. Takže vezmu si spíš tu pecičku, s tou se mi dobře propichuje, mám jednu navíc. Tou ohlou to propíchnu, ať se mi nezničí tam. Tady je ta ohla. Jo. Takže tady je ta dírka a teď to píchnu sem. A vlastně jak to pícháte, tak to píchněte dolů. Jo, vidíte? Nic tady není, když to píchnete dolů. Takže tak. Skřípu prst. A teď má další dírku. Jej! A teď to naušnice můžu rovnou nechat. Tak. A to bylo celé video. Snad se vám to líbilo. A nezapomeňte naušnice píchat dolů. Vážně nebudete mít propíchnutý ty pečopáky z obou stran, ale zevnitř. Jakože takhle. Tak jo, snad se vám tohle video líbilo. Po případě dejte like. A jestli mě máte rádi, tak mi dejte odběr. A když se vám tohle video nelíbilo, tak mi dejte dislike a nebo mi něco napište do komentářů. Tak ahoj. Ahoj.